Ahoj, zdravím vás, farmáři, farmářky, zemědělci, prostě všechny, všechny vás zdravím. Zase to uteklo jako voda a nové video je tady, takže bude se rozhodně na co těšit, i když poslední dobou to nějak nestíhám, ale tak snažím se aspoň to vydávat jednou za ty 3 dny. No a čekají nás samozřejmě siláže. Siláží máme opravdu hodně a ještě jich bude hodně. Teďka budou siláže vlastně tady u farmy, takže vyjdou 2 díly. No a dneska musíme udělat 2 pole. To třetí nestihnu, to dáme do dalšího videa. Potom bude to větší pole. Já si myslím, že rozhodně bude se na co těšit. Jak říkám, kdybych měl prostě o něco víc času, tak by to bylo asi zajímavější. Ale takhle to prostě je, no. Tak, tady řezačka pěkně jede, maká. Já jsem si to přehodil, abych jezdil jenom s traktorem, protože mně se to líbí takhle víc. A Zetor, to je klasika, že jo? To je prostě bomba. Je škoda, že je jenom jeden zatím. Ta 7745. Škoda, že není toho víc. Ale ono to přijde, no. Musíme hold počkat. Tak, ten s tím tady pěkně jezdí, ale dobrý. Je krásný to slunce, takový zahalený v mlze. Tak, parádička, jde to krásně. Tentokrát jsem si to pohlídal. Jakoby tu kukuřici, protože předtím se mi nějak smrskla, byla malá, takže to už to nebylo ono. Tentokrát to je celkem v pohodě. Takže to je super. To jako na tom velkém poli někde, jak jsem měl ječmen, tam mi to seschlo, takže to nebylo dobrý. Něco jsem zachránil a to jsem ani nenatáčel, protože to nemělo smysl. Takže dobrý. Tak, jdem se podívat. Jdem to tedy odvíst tady do jámy. Tak, uvidíme. Ty bláho, ale jede to strašně rychle. Já se s tímhle musím naučit, aby to nedělalo ty kopce, jo. I když snažím se prostě jet nějak to. Ty bláho, to je kopec. No, ono to chce, musí trochu nějak vychytat. To ještě na tom budu muset fakt zamakat. Ono je to někdy složitý natáčet a ještě jako jezdit, jo? Abyste si někdy nemysleli, že tam, já nevím, jedu nesmyslně nebo bourám v té jámě a tak. Ale ono to je, když chcete nějaký pěkný záběr, tak je to docela složitý to udělat, no. Ale jo, to se vychytá, to nemám z toho strach, to bude v pohodě. Tak, parádička, my pokračujeme, tamhle ještě koukám, musím projet žlutý kruh. Chtěl bych opět poděkovat za ty lajky, za komentáře a za odběry. To je neskutečný, jako jsem myslel, že to číslo se tam protočí, jako že se nikdy nezastaví. Já jsem rád i za málo, prostě, jo. Ono to potěší a když člověk ví, jako že na to někdo tak nějak kouká, tak se přece jenom líp vytvářejí ty videa, no. Ještě kdybych na to měl trochu víc času, tak by to bylo úplná pecka, jako. Ale jako, asi v zimě to bude vůbec nejlepší, no. Uvidíme. No, stejně bych řekl, ale že na tom celkem jakoby zamakali na těch pomocníkách, jo. Přece jenom je vidět, že nemají nějaký velký problémy, jo. Tam vlastně to bylo řečený v té 06 teďka, co to vyšlo, ten update. Že vlastně na tom zapracovali a že ještě na tom budou víc makat. A už se moc nestane, jakoby, že nějaký ty kolize a tak. Přece jenom jako něco určitě, ale ne tak jako ze začátku. To bylo strašný, jako. Takže tak. Tak, paráda, za chvilku zase pojedeme asi. Už budeme mít plno. No, jede to tam krásně do té lišty. To se mi líbí. Nádhera. Možná nebudu ani používat nějaký ty mody, co jsem si stáhnul a to, protože si myslím, že dělají opravdu tady asi bordel. Ale ještě uvidím. Každopádně
A tady už budeme mít plno. Tak ještě kousek. Aspoň snad, aby to dojel teda. Tady ten kousek. Aby se mohlo vejít. Jo, dobrý. Tak, je to OK. Tak jedem na jámu. Paráda. Dneska celkem pěkný počasí. Pěkně se to vybralo. Minule teda, nebo předminule bylo hodně takový zatažený počasí. To se mi vůbec nelíbilo, ale tady je to celkem v pohodě. Tak, tady to zase musíme nějak vychytat. Ale musím si na to prostě zvyknout, na tohleto, no. Ty bláho. No, pěkně, pěkně to přibývá, no. Člověk neví, jestli je rychlejc nebo pomalejc. Se budu muset prostě naučit tohleto. Jo, jo, jo. Ale je to dobrý, no, že to tam aspoň dali, že to nevypadá tak nějak chudě, jako. Přece jenom už vidíte, že se tam něco jako dělá. A máte z toho lepší prostě pocit, jo. Jakoby z hraní a tak. Takže to je super. Tak, tady Zetor pěkně v akci. Jo, s ním můžu jezdit furt. To se mi líbí. Jsem rád, že to fakt někdo udělal. To je prostě pecka, jako. Měl jsem taky v plánu vlastně zasejt jedno pole. No a já jsem chtěl nabrat plodinu, jako. Ono to, mě to bylo prostě jedno, jo. Jestli to bylo žito, pšenice, ječmen. Jo, prostě něco jsem tam chtěl. No a přijedu, že jo. A chtěl jsem to nabrat. A ono nic. Prostě nic. Prostě. Já to do dneška nechápu. Neboli do teďka to nechápu. Ale prostě mě to nepustilo. Jo. Jakoukoliv prostě jsem chtěl. Nebo chtěl jsem třeba kukuřici. To vůbec nešlo. Prostě nic. Takže říkám, tak tady je ale nějaký opravdu problém. A to jakoby registruju už, jak je ta verze 0.6. Jo, tak já nevím, ale já prostě asi založím ten jiný profil. Protože to já bych neudělal nic, jo. Tady prostě se dojede, co tady je. To jsou jenom ty siláže a pak je tady ještě pšenice. A pak můžeme sbírat ještě slámu. No a potom asi, nebo už v té době budu průběžně dělat na jiném profilu. No, jako štve mě to, no. Protože když si nemůžete nic takhle jako zasejt, tak to je blbý, jako no. To se nedá. Tak a dáme si záběr pěkně z dronu. Jsem pořídil na svoji farmu. Ne, dělám si srandu. Tak, pěkně. Vypadá to, že za chvilku zase asi pojedu. No, největší blbost jako tady, jo, je to, že ty zaměstnanci, on to nedodělá jakoby do konce to pole, jo. On prostě nechá vždycky takovej kousek, anebo sem tam někde něco, ale nikdy to neudělají úplně jako na 100%, jo. To nesklidějí prostě. Takže člověk vždycky musí ještě vlít do té řezačky a potom to ještě trochu pojezdit, no, ale to už záleží na každém z vás samozřejmě, no. Tak mně se to líbí, když je to trošku víc jako udělaný, no. A to aspoň vyčištěný. Tak, a teď si zajedeme opět. Teď bych to měl nějak vychytat, tak uvidíme, jestli se mi to podaří. Dobrý, dobrý, dobrý. A už to je vidět, jak to jede. Dělá to hromady. Ty bláho. To je až moc. No. Tak to bych musel opravdu jet ještě rychlejc. No, není to jednoduchý. Ale na všechno se dá tak nějak přijít. No, zajímavý, zajímavý. Ale mohli to udělat trošku jako mírnější, no. Člověk přitom jede to a stejně kopec jako kráva, no. Když to tak řeknu. No jo, no. Tak třeba si s tím ještě pohraju a bude to OK. Hodně taky píšete, že Cutlan Crops prostě se vám líbí. Ale že to je pořád jakoby v plenkách. No já se nedivím upřímně. Mě to štve taky, protože je to skvělá hra, ale kdyby to šlo trošku rychlejc, no, to jako, to bychom chtěli asi všichni, no. Takže vždycky, když než něco přijde, nějaký update novej nebo to, tak to trvá celkem docela dlouho. A jak prostě říkám, to jako, nevěřím tomu, že ten multiplayer a
nebo finální verze této hry bude prostě koncem tady toho roku. Tomu teda jako ani nechci věřit, jako byl bych samozřejmě rád, ale upřímně nevím. Já si myslím, že oni to nevydají jako jen tak, protože samozřejmě tam jsou ještě nějaký ty chyby a je pořád co ladit, takže musíme prostě čekat a uvidíme, co jak bude, no. Tak a vypadá to, že máme opět plno, takže ještě kousek. No a samozřejmě už zase pojedu. Zase tam budu na jámě tam lítat a dělat Everest. No jo, ono to bude OK. To se nebudeme nějak bát. Tak, pěkně to odvezem. Jede tady něco nebo ne? Člověk nikdy neví. No tady zrovna, jak vidíte naproti to pole, tak to budeme dělat příště. No a tam už jsou, jak jsem říkal, ještě asi další dvě nebo tři pole, z toho ještě ta sláma. Tak tady se ještě podívejte. Ty bláho, jsem teda tady moc nevymyslel. No, měl jsem to možná trošku jet s tím rychlejc, ale zase mi to přišlo takový nereálný, no. No, každopádně uvidíme, jak říkám, člověk se musí nějak, člověk to musí prostě zkoušet. A zatím je to OK. Já jsem vůbec rád, jako že se to tam něco pohybuje, jako že tam je opravdu něco jako, hlavně, že tam něco je, no, že to přibývá a tak. Když tam byla obyčejná textura jenom, tak to by bylo takový divný. Teď už je to mnohem lepší, jako. Tak, tady se ještě zavěsíme jednou zařezačku. Možná tak ještě jeden valník a bude to cajk. Jo, taky vám teďka musím ještě říct, jak jsem měl akci močka, se dá nazvat. Tak jsem normálně natankoval močku, přijel jsem k poli, všechno dobrý, říkám, ještě udělám si nějaký pěkný záběry třeba z vrchu nebo ze stran a tak, protože bylo takový pěkný celkem počasí, pěkně nasvícený to bylo. No, tak jsem si udělal nějaký ty záběry pěkný, pak jsem přepnul zpátky do kabiny, jo, a najednou koukám a vlastně já tam nemám močku, jako. Jo, normálně to zmizelo, jako kdyby nic, prostě. No, prostě nějaký bug, nebo já nevím, ale tak jsem koukal na to jako blázen, ale i to se prostě stává, no, ale jako je mi úplně jasný, že kdyby přišel nějaký nový hráč a to, tak by nadával neustále, jako že tady je chyba, dej to právě bože, jak to mohli vydat a tak, no samozřejmě to early access, že jo, takže se nesmíte divit někdy, jako prostě takhle to je, no, to se hold nedá nic dělat. No a my máme tedy hotovo. A je to akorát tady ještě takhle někde odstavím pěkně, protože potom budeme dělat ještě tady to spodní, pěkně, co je tady pode mnou to pole, tak aby jsme si to pěkně přichystali. Tak, pěkně, super. No a jdeme na další práci. Tady do BGAčka pěkně. Takže jdeme pěkně otevřít bunger. Tak, otevřem bunger, mrkneme na to, jo jo, jde to nahoru, tak je to super. Ještě se podívám, jestli tam není náhodou nic, je to fakt prázdný. No jo, už jsem tady fakt dlouho nebyl, ne, že bych na to nějak zapomněl, ale měl jsem hodně moc práce na jiných polích. A teď to napravíme, bohužel to teda nevím, jak to budu dělat, protože až budu mít vlastně novej profil, tak to bude zase celkově, to zase dělá všechno znova, protože ani ty XP body to nebudu mít, že jo. Ale jo, k tomu se dostanu, já bych v tom neviděl takový problém. Akorát tu močku, no, to je nejlepší to odvážet hned na pole, udělat to a ono se to potom zobrazí na nějaký ty pole. No, i na nějaký pole dokonce tam bylo, myslím, že 50 nebo 100. Těch XP bodů potřeba. No, protože to je vlastně v tom bioplánu, že jo? No, takže to je docela jako hodně, ono se to nezdá, ale je to tak, no. Tak, pěkně pohled z vrchu, ať využijeme toho drona pěkně. No, vejde se tam to opravdu jako mega, jako. Se to nezdá, jako. Tak, pěkně.
No, jde to, pěkně v klidu a co, nikam nebudu pospíchat. Tak já jsem zkoušel s tím nakladačem vlastně toho škorpiona vlastně pojezdit ty siláže vlastně a trošku to rozprostřít, aby to nebyly takový kupy a to, ale ono to není sranda teda jako. Na tom je fakt jako strašně hodně práce, než to nějak jakoby urovnáte. Je to super teda, jako že to tam dali. Jo, ale není to tak jednoduchý, jak jsem si to teda myslel, jo, že to bude. Ale jenom se to člověk musí prostě naučit. Třeba udělat i nějaký mod, nějaký na tohle to přímo. No, musíme prostě nějak doufat. Takže na farming to je samozřejmě, tam to je hodně jako no. Tak a já tam dám ještě poslední lžíci. Tak to bude ono. No, takže sice bunkr není plný, ale na nějakou dobu by to mohlo rozhodně stačit, si myslím. Tak jo, pro toto video je to opravdu všechno. Pokud jsi se dodíval až sem, tak jsi borec a správný zemědělec, toho si moc vážím. Tak jo, hoďte tam like, odběr, pokud nemáte, něco do komentářů napište, nebojte se. A někdy zase u dalších dílů z Cut Line Crops. Ahoj.